Graf exponenciální funkce. Existují opět dva typy grafů. Prvním z nich, který právě vidíte, je takový, kdy základem je číslo větší než 1. Vidíme zadání grafu y rovná se 3 na x. Grafem je exponenciála, je rostoucí a prochází jedničkou na ose y. Definičním oborem jsou všechna reálná čísla, oborem hodnot jsou kladná reálná čísla. Druhý graf, zelený, y rovná se 3 na x plus 2, se blíží na ose y ke dvojce. To znamená, že oborem hodnot je otevřený interval od dvojky do plus nekonečna. Tento graf protíná osu y v bodě 3, je to opět rostoucí exponenciála a definiční oborem jsou všechna reálná čísla. U tohoto grafu bude dobré, když si jeho zadání rozepíšeme podle pravidel pro počítání s exponenty. To zadání vypadá tak, jak jej vidíte. Y rovná se 3 na x krát 3. Graf protíná osu y v bodě 3. Definiční obor i obor hodnot zůstávají stejné jako u základního grafu. Poslední graf je opět rozepsaný podle pravidel pro počítání s exponenty a má zadání 3 na x krát 9 minus 1. Blíží se na ose y k minus jedničce, tedy obor hodnot je od minus jedničky do nekonečna. Definiční obor jsou všechna reálná čísla a protíná osu y v bodě 8. Druhá skupina grafů jsou takové, kdy základ je mezi 0 a 1. Jedná se o klesající exponenciálu, prochází jedničkou na ose y, definiční obor jsou všechna reálná čísla, obor hodnot jsou kladná reálná čísla. U následujícího grafu bude také dobré, když si ho rozepíšete podle pravidel pro počítání s exponenty a vidíme, že zadání pak vypadá y rovná se 0,3 na x krát 10 třetin. Graf prochází na ose y bodem 10 třetin. Definiční obor i obor hodnot jsou stejné jako u základního grafu. A máme tu poslední graf. Jehož zadání je po úpravě y rovná se 0,3 na x krát 0,3 plus 1. Na ose y se blíží k jedničce, tam je asymptota a protíná ji v bodě 1,3. Definičním oborem jsou všechna reálná čísla, oborem hodnot je interval otevřený od jedničky do nekonečna. A ještě jedna poznámka. Určitě jste si všimli, že základ exponenciální funkce musí být vždycky kladný.